Výtrakušan u Strakatého vlastně rozebíral hlavně téma tzv. dezinformací a současně také v podstatě takových polopogromů Romů proti Ukrajincům. V podstatě to tak je. Já jsem to v politicky nekorektních zprávách, které jsem vydal dnes, jsem to popsal jako trestné výpravy. A ono se to tomu hodně blíží. Je to taková uh, věc, kdy z partíčka Indočechů vyrazí do ulic hledat nějaké Ukrajince, zabydlí se pod ničím barákem, kde si tedy myslí, že Ukrajinci žijí a vyzývají ho, aby šel dolů kouřit banány a nechat si dát přes hubu. Nicméně Ukrajinci jsou tak zlí a rasistický, že na tuto hru našim cignám neskočí, ale už to komentoval i pan Vítrakušan, protože přeci jenom Vítrakušan by měl vědět, co s tím dělat. Tak jsem pro vás tedy um, riskoval utržení uší, protože opravdu toho uh, aroganta nemám moc v lásce a poslechl jsem si o ten 30-minutový rozhovor u míra. No a udělal jsem si z toho výpisky, co tam hlavně řekl. Romové podle něj v podstatě za nic nemohou, protože se dostali do spáru extremistů, kteří je dřív považovali za to nejhorší. To znamená, Romové jsou pořád oběťmi jakési diskriminace, anticiganismu a nenávisti většinové společnosti. Vůbec nic Romové neudělali špatně. Vůbec nic, vůbec nic. Romové neudělali za posledních desítky let, co tady bydlí v České republice, všechno úplně správně, nikdy neudělali chybu. Za všechno můžeme my, za všechno můžeme to, že je odstrkáváme a dáváme jim horší příležitosti. Nikdy neudělali Romové nic špatně. To zní jak z médií, tak z neziskovek a v podstatě to zaznělo i od pana Rakušana. Dostali se do spáru extremistů, kteří je dřív nesnášeli a teď je používají proti chudákům, Ukrajincům. Ano, viděl jsem pár akcí, kterých se zúčastňovaly bubliny například kolem Ládi Vrábila. Nemyslím tím přímo Vrábil, ale lidé, kteří s ním dřív spolupracovali, euh, pomáhali Romům pořádat nějaké demonstrace, ale ty demonstrace, kde zaznělo to nejhorší proti Ukrajincům, ty si jako pořádali Romové sami. To, tam žádný bylo z řad nějakých jako extremistů nebyl. Tam ty, tam ty, demonstrace, kde nějaký cikán, který údajně bydlel s jediným cikánem, který ho měl upodat Ukrajinec, říkal, no my jsme společně, oni bávali gadže a on mě naučil pracovat a spali jsme spolu. No tak to si pořádali samotní Romové. Ty akce, které se pak zvrtly v trestní výpravy proti Ukrajincům, si pořádali sami Romové. Tam žádný extremista na těch fotkách a videích nebyl. Tam samý prostě, no ty vole, byle z more, podkouřit banány dolů, ne Ukrajina, more. V část těch těch pochodů vyzývali Vladimíra Pukina, někde řvali Černá síla, ale všude byli jenom romáci. Tam, kde se to zúčastnil nějaký bílý údajný extremista, tak tam odsud prostě žádná radikální akce není zaznamenána. Dále říkal, šíření nepravd eskaluje situaci a může být trestným činem podněcování k násilí. Samozřejmě ten nadpis toho rozhovoru hodně lidí přiměl k tomu, aby řekl, no jo, ale co když liže fiala, tak to není trestný. No, bohužel to trestný není. Ačkoliv to mění uh, volby a jejich výsledek, nicméně musíme si uvědomit, že tady ti politici lžou v podstatě neustále, už od 48., možná ještě dál do minulosti. Vyloženě pravdomluvný politiky jsme tady v podstatě nikdy neměli. Nicméně on hovoří o těch dezinformacích, které právě mohou vést k tomu, že co z toho nějakých lidí jde na nějakou výpravu, kde hledá nějakou jinou národnost a chce se s ní zmátit, i přesto, že to na základě nějaké informace, která nebyla pravda. Jo? Jenomže pak mluví dále o boji s dezinformacemi, na což se ptal Čersmí Strakatý, podle pana Víta Cenzuršana, boj s dezinformacemi jako sousloví je vyčpělý, protože ten boj jakoby prý podle něj evokuje v člověku to, že někdo bude agresivně jako ničit ty dezinformace jakým párem bude cenzurovat. Tak to nějak to vysvětlil. Dezinformace jsou ale tak nebezpečné, že mohou orožovat i bezpečnost státu. Uh, on se rozhodl, že nebude připravovat už žádný nový zákony, nebude dělat žádný nový pravidla. prý uh, preústupuje, to tam prostě jasně řekl. Když mu Česmír teda říkal, ale vy neděláte nic navíc, a on řekl přesně tak, ale připravují koncept odolné společnosti, který má několik vrstev. <laughs> a jedno z těch vrstev je online gramotnost, například ve školách. No a další je například poukázání na existující zákony. On totiž říkal, že lidi, kteří šíří nějaké nebezpečné dezinformace, lze vyšetřovat a trestat podle dosavadních zákonů. Samozřejmě se o čest mír rozhodně nezeptá na to, proč nikdo netrestá pana Novotného za evidentní šíření nenávisti proti Čechům. Nicméně uh, tam neustále narážili na některé ty lidi, kteří jsou už souzeni, nikoho tam konkrétně nejmenovali, ale čestný strakatý zase říká, že těch soudů by mohlo být ještě více. Ale Rakušan se tam ve své obhajobě chlubí, že za jeho ministrování výrazně stoupil počet lidí, kteří jsou stíháni za něco, co napsali na internetu, což je strašně dobrá zpráva. To, že uh, součástí toho konceptu je i výuka na školách. To znamená, že do nových plánů na výuku, které se nyní chystají, bude zadáno například to, a obávám se, že to tam bude, On to tam teda přesně a konkrétně nespecifikoval, ale součástí toho patrně bude prostě třeba nějaký boj s dezinformacemi, budou tam nějaký seznamy nepohodlných webů a tak dále. A tím budou děti učit čerpat jenom z těch správných zdrojů. No, a další věc, kterou řekl, a to je velice důležité, že musíme co nejrychleji implementovat Digital Services Act. Což je věc, která pochází z Evropské unie a komentovala ji společnost pro obranu svobody projevu velmi negativně. Celý článek samozřejmě doporučuji k přečtení, najdete ho ve zdrojích. Nicméně, dosavadně asi nejdůležitější pro to, abyste věděli, v čem spočívá nebezpečí Digital Services Act který miluje Vítra uh, Kušan jsou hrozby svobodě projevu tyto dva odstavce, které vám tedy rád přečtu. Jako problematické se jeví požadavky DSA na to, aby provozovatelé zajistili, že se jednou smazaný obsah už na jejich službách znovu neobjeví. To by znamenalo plošné zavedení preventivního monitorování nahrávaného obsahu, to jest zavedení nahrávacích filtrů nebo odpovědnost za obsah nahraný uživateli pro provozovatele platform. DSA má svěřit výlučné pravomoci k prosazování práva vůči velmi velkým platformám Evropské komisi. To znamená, státy by měly zase smůlu, opět by to šlo Evropské komisi. První tedy absolutně vážný problém je prostě to, že by tady existovaly nějaký filtry, nějaký hlášky, které byly jednou smazaný a Evropská komise by rozhodovala o tom, co je vadný a co ne a vůbec by o tom nemohl rozhodovat členský stát. Takže další pravomoc, která by šla do Bruselu. Šílený. Druhý odstavec. Požadavky DSA na odstraňování obsahu mohou mít také vážné dopady na svobodu projevu. Objevuje se zde například pojem škodlivý nebo zraňující, harmful, to je slovo anglické pro zraňující obsah, který měl být v původním návrhu také cílem zásahu platform. V současné verzi má poskytovatel povinnost odstranit pouze ilegální obsah, Avšak platformám se dovoluje jít v pravidlech dál a odstraňovat rovněž škodlivý obsah, kam lze zahrnout například dezinformace, fake news nebo satyru. To považujeme za velmi nebezpečné pro pluralitní demokracii a udržení svobody projevu. Nabízí se otázky, jak budou dezinformace definovány, kdo bude pravdivost ověřovat a podobně. Zpět k rozhovoru, celý článek. Z SOSP si přečtěte, stojí za to. Nicméně, ještě Rakušan samozřejmě se zapomněl nebo nezapomněl sebe chválit. A tak vlastně skritizoval veřejnoprávní média, která prý dostatečně nechválí vládu za další úroveň Lex Ukrajiny. Navíc je potřeba, aby li, byli lidé ověřováni v příjmech, zda neberou dávky a zároveň nevydělávají 100 000 měsíčně. Vítr Kušan v podstatě tedy přiznal, že doposud neexistoval žádný kontrolní mechanismus, který by zajistil, že Ukrajin, který přijde a přihlásí se jako uprchlík, dostane dávky, nevydělává někde prostě nějaký nadprůměrný příjem a tak ty dávky nebere úplně zbytečně. Doposud rok a půl to je skoro, žádný takový systém neexistoval a teď se pan Rakušan chlubí tím, že po roce a půl to konečně zavádí nějakou kontrolu a strašně se diví, že veřejnoprávní média to dostatečně nechválí. Tohle je podle mě rozhovor s Narcisem. Tam až na to, že řekl, že současná komunikace vlády vůči občanům není ideální, vlastně vůbec žádná ani, ani sebemenší, naznačená sebereflexe, ani trochu kritiky, nic, jsme nejlepší, ještě se divíme, že nás málo chválej. Tak přátelé, tohleto je nadutost současné pětí a především vítá Rakušana v pozici ministra vnitra.